Všichni pouliční závodníci a závodnice pozor, padá liška, něco si přejte. A vy jste si určitě přáli, abych přišel s dalším videem z téhle nostalgické série. A tentokrát to nebude žádný střílení ani mafiánů, ani vojáků, rusáků, američanů, nikoho. Půjdem si zazávodit v mojí oblíbený srdcový závodní hře Need for Speed Underground 2. Už jste to určitě poznali, jak z názvu, z náhledňáku, ze všeho. Nebudu to okecávat, začneme novou kariéru. Dáme si tady úvodní závody v půjčeném autě tady od Carol, jmenuje se Carol, myslím si, že jo, jestli si to správně pamatuju. Prostě tady je ten mocný příběh, že vy jste byli nějaký závodák a teď nevím, jestli oni vás, já nevím, vy nějak pak přejedete do toho města, ona vám prostě půjčí auto teďka a pomůže vám se zase jako dostat na vrchol, jo, Bayview. To je, myslím, tohle Beverly Hills, kde jsme prostě. Teď ještě nikam nemůžem, protože ona nám bude vyprávět, tak já budu vyprávět taky. Ono vám teda půjčí tohle svoje auto a vy si pak můžete jí koupit svoje a samozřejmě můžete ho vytunit, můžete tady dělat úplný nesmysly, můžeme na to dát nějaký nesmyslně velký křídla, prostě pomalovat to všelijak, já nevím co všechno. Nicméně, k tomu se dostaneme až později. Teďka asi si zazávodíme v tomhletom jejím zeleném krasavci. Jo. Který má všechno, že jo, má tadyhle dusík, má prostě hustý ty vinily, má prostě všechno. A jenom nemá dobrýho řidiče. Nicméně my využijeme toho, že máme ještě její auto, aby jsme si užili prostě trochu rychlý jízdy a dáme si teďka ty závody s tím jejím autem, což samozřejmě není nic proti ničemu. On nás to teda teďka vede k autoprodejci, ale jsou tu tyhle dva závody, který my si můžem zajet. Jo, koukám na mapu a nekoukám na cestu. Můžem zajet, i dokud máme to její auto. Takže nechci vědět, jak to ubrzdí borec, ale jdeme na to. Tohle je klasický okruh a dáme se do toho. Už tu máme sexy startérky. Jo, nazdar, šťávy prostě. Ježíš, to je skvělý. Nevyplácí se tu samozřejmě startovat na plný plyn, což i tak se mi nepovedl dobrý start. Ale hraju jinak na střední obtížnost, tak uvidíme, jak to půjde. Ježíš, tohle, no tak zatím kluci nic moc, jako, zatím nic moc, jinak když dáváte dusík, tak vám to takhle trošku rozsvítí světla a vypadá to mega hustě. Vezmeme to tady v protisměru, jsem si, jo, je to kratší, ale je to pořád protisměr. Myslím si, že od dob, kdy jsem to hrál naposled, jakožto malé pachole, bych se mohl naučit to, že bych mohl třeba občas šlápnout na brzdu nebo ubrat plyn, jo. Protože já jsem tohle jako malé jezdil prostě plný plyn a nazdar. Nazdar jako v reálu. Ne, samozřejmě v reálu, jezděte opatrně, jo, morální chvilka teďka s Márou prostě, pokud máte řidičák, jezděte opatrně, pokud nemáte řidičák, nejezděte vůbec, žádný alkohol za volant a podobně. Konec morální chvilky, ale teď jsem chtěl říct, že bych si hrozně rád tady jako Need for Speedy dal ještě pár dílů, protože je tam spoustu dalších jiných závodů. Dneska si ukážem okruh, dneska si ukážem sprint, ale jsou tady samozřejmě další závody, dobrý, v pohodě, jako Drift, Drag, já nevím, co tam ještě bylo, Street X, URL závody, to všechno si můžeme ukázat. A co hlavně bych rozhodně chtěl, já si myslím, že tady z toho by to klidně vystačilo ještě na další 2-3 díly prostě, že bych rozhodně chtěl třeba dál pokročit v kariéře a pořádně to auto, který si později teda v tomhle díle ještě koupíme, tak ho pořádně vytunit. Já teď jdu tou delší cestou, hura. Prostě pořádně ho vytunit, udělat z něj takový ten prostě opravdu ten streetovej nesmysl, za který by se člověk asi normálně styděl, kdyby v něm měl jet, ale tady prostě jste největší frajer. Jo, tamhle týpek jel kratší cestou. No ale, mám jako 4 3/4 vteřiny náskok, myslím si, že v pohodě. Jinak je to rychle jako blázen, ne? Vemte si, že byste jeli 3 kila a narazili byste do taxíku. No, to se stává i v lepších rodinách, i lepším závodákům, než jsem já. Nicméně je to docela pohodový. Myslím si, že možná by se mohli i přitvrdit s tou obtížností. Mohli bychom možná dát i tu nejtěžší, nevím, jak moc těžký by to bylo, asi by mi to tyhle chyby už neodpouštěl. Takže ke komentáři možná necháme střední. Nicméně je to na vás. Samozřejmě to jsem chtěl dopovědět, že
Pravidla téhle série znáte, pokud je náhodou neznáte, tak jsou napsané dole v popisku. Je to na vás, když budete lajkovat, když budete chtít, tak si dáme další díl z Need for Speedu a zatůníme si, zazávodíme si. Hrozně rád bych to udělal, takže doufám, že vy budete chtít. A my jsme vítězové. My jsme vítězové. Já si myslím, že nádherný a že se můžeme přesunout pomalu k dalšímu závodu. No a dalším závodem bude tady ten sprint. Ona už tam sice tady holka trošku nadává, že nejedem k autoprodejci a že tady závodíme s jejím autem, ale to nevadí. Hey, tohle je skvělý, ne? Hey darling, ne, ty nejsi Rachel. Takže to Rachel, nevím, co jsem říkal na začátku. Nicméně dáme si sprint. Sprint je takový jednoduchý závod. Z bodu A do bodu B, žádný kola, žádný prostor na chyby. Tyjo, koukněte, jaký mají zrůdní auta, to chci prostě mít jednou taky. Blbej start. Si trochu pomůžem dusíkem. Tady je to takový, jako o to vlastně horší, nebo to, že nemůžete úplně napravit ten, tu chybu, kterou můžete třeba, no i když je to vlastně jako okruh, že jo, vlastně tam, když uděláte na okruhu taky chybu jenom jako na začátku, tak je to v pohodě, když uděláte na konci, jak jste v háji, tady je to vlastně stejný. Ale myslím si, že sprint, paradox je, že jako jmenuje se to sprint, ale podle mě je to pomalejší než ten okruh, že ty okruhy bývají opravdu jako závodní okruhy, jako rychle udělaný. A teď je docela čistě, to vypadá hustě. A sprint je prostě víc, jakože se motáte těma uličkama, jinak teď, jestli jste si všimli, tak jsme minuli nahoře značky, které nám ukazují na lakovny, tadyhle, teď je vpravo, tadyhle, teď je znova vpravo, a ty se vlastně mění podle toho, co máte otevřený, protože tady musíte najít ty obchody, jakože lakovny, karosárny a podobně, kde můžete ty auta tunit a... asi jsem už škrtnul trochu. A ty značky vám vlastně ukazují podle toho, jestli tam můžete, jestli už je to v otevřené části města, jestli je máte objevený, a ty barvy samozřejmě ukazují podle jakoby typu obchodu. Takže to se mi hrozně líbí, takovýhle to, že vlastně ve městě mění značky podle toho, jak vy máte objevený obchody, což je ta jako RPčkově nic moc, ale jinak se mi to hrozně líbí, že je to takovýhle interaktivní, a musím říct, že teď jsem měl teda mega čistě a že jsem jim fakt natrh zadek. Wow, jsem spokojený. Tak a teď to bylo takový nemilý, trošičku mi tady kresla hra, takže možná tady byl takový divný střih, nebo nevím, nefungoval mi ani jakoby replay, který jsem použil u prvního závodu, a když jsem ho chtěl použít teď u toho druhého, tak mi to trochu krešlo. Nevadí, i to k těm starším hrám patří, že? Ono to dá patří k těm novějším, co si budem. Ale... dobrý. Auta tady naštěstí moc zničitelný nejsou. Nicméně my teďka si dojedeme do obchodu, nebo k autoprodejci. Vybereme si auto a... No a uvidíme. Nemůžu ještě dělat tadyhle to. Pak můžete závodit i s nima tady. To si taky můžeme ukázat vlastně. Můžete závodit s nima... raz, dva, tři... Přímo na ulici vyzývat tyhle, co tamhle jezdí. Tyhle ty... jakoby ostatní závodníky, tady máme prémie, prachy nám neuškodějí určitě, no a už hurá k autoprodejci. Tady si vlastně můžeme vybrat mezi pár základními automa, Peugeot 206, jo, je to trochu starší hra, ale oni jsou na tom docela podobně, co se těch statistik týče, nicméně, projdeme si to, Peugeot 206, Ford Focus, Toyota, ta vypadá prvně dobře, Corolla. Nehej, ten Nissan, ale taky nevypadá špatně. Mně se líbí ty světla, prostě, to je super. Mazda MX-5, Miata, Honda Civic, a to je všechno. Já tady mám jedno svoje srdcové auto, a to je tady prostě Mazda Miata. MX-5, s tou jezdím vždycky, a prostě, jo, chci tohle auto. Ale pro tohle video už to bude pomalu všechno. Koupili jsme si auto, zazávodili jsme si a teď máme tak brutálně pomalý auto, až to hezký není prostě. Ježíš, to je hrozný. Ale to je jedno, teďka dojedeme ještě do garáže, kde to ukončíme. A ten rozdíl, to je hrozný, teď teprve jedu kilo, ne?
Je pravda, že ono můžete to samozřejmě tunit hodně ze spoda, hodně to auto vylepšovat, což budu dělat asi já teďka, zvenku to na to ani nešáhnu. Takže jestli dáte dost lajků, jestli budete chtít, tak ty lajky dejte samozřejmě. A jo, skvělý, přibyl mi dusík, který nemám. Já to auto budu, říkám, tunit ze spoda, jedna ze základních věcí, že můžete třeba z toho vymontovat omezovač, což to zrychlí tak asi o 400%. A budu to jakoby zrychlovat, abych s tím mohl závodit, abych s tím mohl jakoby pokračovat v té kariéře a abych si odemkl další věci, kterýma to můžem pak vytunit z ledově. A příště bych prostě dal takovou tuningovou session a prostě z toho auta udělal pořádně bláznivý auto. A asi tak, no, to bude asi všechno. Takže já vám děkuju, že jste se koukali. Samozřejmě pokud chcete teda další díl, tak lajkujte. Komentujte, pokud nechcete přímo další díl, tak dejte vědět, co byste teda chtěli za další hru. A nezapomeňte na odběr společně se zvonečkem pro multiplatformní průzení. Sledujte sociální sítě, které máte dole v popisku. Už to nebudu zdržovat. Jo, mějte se hezky. Čau.